Slezsko. Ze města zámku, kde našla své umístění čtvrtina všech polských hradů, dvorů a paláců. Některými dávno zapomenutými vás provedeme i my na naší cestě do Polska. Zapomenutý klenot i nejnešťastnější palác Polska. Tato přízviska si vysloužil majestátní palácový komplex, zapomenutý uprostřed polského venkova. Kdo si tady nechal ohromnou rezidenci postavit? A jaké byly její další osudy? Třicet let trvající válka, sužující v 17. století celou Evropu, právě skončila. Katolická šlechta, otevřeně podporující císaře a jeho boj proti protestantům, získává ve Slezsku jako vyznamenání rozsáhlé pozemky a statky. Do polského království se tak stěhují také někteří členové významného italského rodu von Magnis, kteří i zde rychle nabývají vysokého postavení. Právě jejich přičiněním se do té doby nepříliš významný venkovský renesanční zámeček postupně rozšiřuje a mění se na velkolepý barokní palác, obklopený rozlehlými parky a zahradami. Roku 1870 ale přišel velký požár, který strávil vše, co mu přišlo do cesty. Hrabě Wilhelm von Magnis byl tedy nucen rezidenci přebudovat a učinil tak v ještě horostnějším stylu. Právě tehdy získalo sídlo podobu francouzských paláců na Loáře a jeho střechy doplnily rozličné malé výšky i charakteristická hlavní věž. Ze svého domova učinili Magnisové dokonce místo mezinárodního významu, jehož historizující interiéry nesčetněkrát hostili prezidenty i hlavy korunované. Jejich palác bez větších problémů přežil jak první, tak i druhou světovou válku a ku podivu mu příliš neuškodilo ani následné období budování socialismu. Přestože v jeho prostorách po mnoho dalších let působily agrotechnické školy, jejich ředitelé se postarali o to, aby cenné interiéry zůstaly zachovány. Přechod k novému režimu ale rezidenci nijak neprospěl. Švédský investor, kterému byl zámek pronajat, se sice zavázal provést celkovou rekonstrukci, nakonec ale svůj slib nedodržel. A nebylo tomu jinak ani u majitele irského nebo polského. Po dobu luxusního hotelu a kongresového centra palác nezískal, místo toho začíná chátrat, je ničen a rozkrádán. Naposledy byl komplex nabízen k prodeji začátkem tohoto roku, a to za necelých 40 milionů korun. Protože si však jeho rekonstrukce vyžádá ještě mnoho dalších milionů, nedá se v současnosti říct, jaké další osudy jej čekají. Jisté je jedině to, že kolosální palác má jedinečnou vůni skutečné historie, jakou může nabídnout jen málo které další místo.
aristokratické sídlo? Útočiště prastarého rytířského řádu? Nebo snad nemocnice skrývající temné tajemství Třetí říše? Různé mýty se vztahují k nepřehlednutelnému záhadnému cihlovému paláci. Jen některé z nich jsou ale pravdivé. V roku 1880 opouští tento svět poslední místní aristokrat. Jako člen starodávného řádu maltéských rytířů předává ve své závěti panství právě mnichům špitálníkům. Už o 6 let později tak byla v gigantické novogotické budově podle jeho posledního přání zřízena nemocnice. Na více než 80 lůžcích se tu pak za rok vystřídalo několik stovek pacientů. Svému účelu sloužila budova i za první světové války, kdy byli v lazaretu léčeni němečtí piloti. Časy ale byly po velké válce nejisté a bratrů nebylo mnoho. Nemocnice se tak ve 30. letech dostává do rukou židovského obchodníka, pro kterého však záhy přišly časy ještě nejistější. Ještě před vypuknutím další války se proto zbavuje veškerých majetků a odchází neznámo kam. Co bylo dál, je zahaleno rouškou tajemství. V prostorách špitálu mělo být údajně zřízeno jedno z center árijské líhně Lebensborn. Za tímto německým názvem se má skrývat Hitlerova továrna na rasově čisté děti. Dívky ze všech koutů okupovaného Polska měly být dovezeny sem, aby tu strávili noc s muži čisté árijské krve. V rámci své povinnosti vůči Führerovi rodili plavovlasé modrooké děti s tím správným rodokmenem. Přestože tato senzační zpráva dodnes budí rozruch, jestli tomu tak opravdu bylo, není ve skutečnosti jisté a válečné osudy špitálu jsou nevyřešenou záhadou. Dnešní neutěšený stav velkolepé novogotické stavby je pak dán nevybíravým působením rudoarmějců, několika zemědělských škol a nezájmem jejího, zatím posledního, majitele. Ani to, že na něj byl později vydán zatykač, staré nemocnici nijak nepomohlo. Chátrající tak čeká dál na majitele, který by ji opět přivedl k životu. Na okraji lesa, v místech, kam běžný člověk jen těžko zabloudí, stojí zvláštní staletá stavba. Ačkoliv to není na první pohled znát, její zdi sloužily mnoha majitelům, mnoha účelům a nesou mnohé příběhy. Jak moc se do nich zapsala radost, bolest a smrt? Zdejší panství obdařila příroda krásnými lesy a tak není divu, že si tu v roce 1785 jeho noví majitelé staví lovecký zámeček. Už před první světovou válkou ale přešel do rukou další vlivné rodiny, které majetek zůstal až do konce války druhé. Nebyla to pro ni ale procházka růžovou zahradou. Berlínský baron příliš neuznával nacistickou politiku a proto byl nucen během války odejít do Švýcarska. Doma zanechal svou manželku i dceru, která tady v roce 1945 zemřela rukou Rusů osvobozujících tuto oblast. Dvůr ale přežil, aby v něm po válce Dolnoslezský svaz uhelného průmyslu střídavě pořádal tábory a nechal tu léčit děti ohrožené tuberkulózou. Poslední využití nabídl zámečku stát, který zřídil v příjemném prostředí dětský domov a později domov sociální péče.
Přestože pak byl v průběhu poválečných let zámek opakovaně renovován a modernizován, jeho historická hodnota byla vždy zachována. Dnes už je však budova v soukromých rukou. Ztratila využití a pomalu chátrá. Jediné, co je uvnitř k vidění, je jeden jediný pokoj se zbytky zámeckých tapet a staříčkým rozbitým klavírním křídlem.